Ačkoliv manželství dnes není v módě, která žena by alespoň v koutku duše nesnila o svatbě? O romantickém obřadu se vší parádou, se spoustou milých hostí, bohatou hostinou a veselou zábavou. Paní Alice už nevěřila, že se kdy vdá, ale osud k ní byl milostivý a protnul její životní cestu s úžasným nápadníkem Eduardem. Alice z něj byla unešená, i když s rozvahou zralé ženy nedávala své nadšení na první pohled najevo. Eduard ji však požádal o ruku v situaci, kterou by chtěl zažít asi málo kdo. Nejen to je důvod, proč dnes Alice sňatek popírá. Dobrý den, posaďte se prosím. Soud zahajuje jednání v právní věci navrhovatelky Alice Paterové Brzobohaté proti odpůrci Eduardu Paterovi ve věci návrhu na určení neplatnosti manželství podle paragrafu 687 zákona číslo 89/2012 sbírky občanského zákoníku. Paní navrhovatelko, postavte se. Vy trváte na svém návrhu tak, jak byl písemně doručen soudu, nebo ho chcete nějak pozměnit či doplnit? Ano, trvám na něm. A snažně vás prosím, abyste mě zbavila tohohle prolhaného člověka. Dobře, děkuji, můžete se posadit. Paní Alici Paterové Brzobohaté je 52 let. V dětství a mládí žila s rodiči na diplomatických misích. V dospělosti sama krátce působila v diplomacii a pak přešla do finančnictví. Už po škole si žila jako v bavlnce a dařilo se jí lépe a lépe. Ze světa znalé, ale poněkud povrchní slečinky se stala aristokratka bez modré krve. Navenek bohatá, vnitřně chudá. Celý život totiž prahla po skutečném štěstí, o které pořád ne a nezavadit, až potkala svého současného manžela Eduarda. Věřte mi, já už jsem nedoufal v osudovou lásku, jakou zažívám s Alicí. Alice to cítí stejně. Jen je ještě pořád ohromená tou okolností, za které jsme se vzali. Pane odpůrce, postavte se. Vy s podaným návrhem souhlasíte? Paní soudkyně, já vím, co se tady Alici odehrává v její hlavě i v jejím srdci. A plně to chápu, prostě ještě nedokázala vstřebat to štěstí, které nás potkalo. Pane odpůrce, vy jste rozuměl otázce, kterou jsem vám položila? Já jsem vám položila otázku, vy s návrhem souhlasíte? Tak, ten návrh je v podstatě okořenění našeho vztahu a já, abych této milé hře dostál, tak říkám, že s tím návrhem nesouhlasím. Děkuji vám za vaši odpověď, můžete se posadit. Eduard Patera, manžel navrhovatelky, profesionální elegán a šarmantní tlučhuba, proplouvá životem jako ovíněný kapitán bez posádky. V každém pomyslném přístavu má dívčí náruč, kterou se nechá hýčkat a ku podivu mu to vychází. Tento styl života si vypěstoval jako jedináček opečovávaný svou matinkou. Po její smrti došlo ke zlomu. Eduard je přesvědčený, že dospěl. Jak někdo může být tak cynický jako ten Patera? Ten podvodník a mluvka mě obalamutil, zlomil srdce a ohavně mě ponížil. Kéž bych se s ním nikdy nepotkala. Pane právní zástupce navrhovatelky, předneste prosím váš návrh. Děkuji. Vážená paní předsedkyně, má mandantka uzavřela s odpůrcem sňatek v dramaticky vypjaté a emotivní chvíli. Odpůrce využil okolnosti k citovému vydírání a nátlaku, přičemž lhal o svém zdravotním stavu. Návrh na určení neplatnosti manželství nepodáváme z principiálního důvodu, ale protože manželství účastníků jednání považujeme od samotného počátku za vynucené. Navrhujeme teda, aby soud určil manželství Alice Paterové Brzobohaté a Eduarda Patery za neplatné. Děkuji. Děkuji. Tak, paní navrhovatelko, postavte se. My jsme ve vašem návrhu slyšeli, že ten váš sňatek proběhl v nějaké velmi emotivní a dramatické chvíli, že jste v podstatě sňatek uzavřela pod nátlakem. O jakou situaci se jednalo?
Jak byste ji hodnotila? Vážená paní soudkyně, byla to trosečnická svatba. Vy jste sňatek uzavřela na opuštěném ostrově, nebo jak tomu má soud rozumět? Můžete popsat ten sňatek? Já bych teda nejdříve popsala situaci, kdy jsem se tady s odpůrcem, na kterého se nemůžu ani podívat, poprvé potkala. Dobře, takže vezmeme si to úplně od začátku. Ano, vezmeme si to úplně od začátku. Odpůrce jsem potkala na jednom reprezentačním plese jednoho finančního ústavu. Já jsem byla sama, odpůrce byl sám a na neštěstí využil mé osamělosti a vnutil se mi do přízně. Jako améba mě obalil svými sladkými řečmi o osudovém setkání. Pak jste se tedy zřejmě zblížili. No, tak nebylo to hned, samozřejmě, ale po nějakém čase ano. A já, i když teda nerada to přiznávám, ale musím říct, že byl ze začátku úžasný. A to také jsem pořád, miláčku. Ale ve tvé záři jsem jako obyčejný oblázek pod horou diamantů. Prosím vás, mlčte, vy klinický psychopate. Teď se na vás lepí jenom hnus. Hrozně se mi líbí, když mi vykáš a když na mě hraješ ten vztek. Zakřič vás, ještě něco. Prosím vás, mlčte, kdo vás má poslouchat? Jak si to vůbec ke mně můžete dovolit? Jak mi vůbec můžete říkat takové věci? Vždyť vy jste mě obalamutil, obelstil a já jsem vám prostě nalétla akorát na váš špek. Ale vždyť je to odporné. Já vím, že tak, mě miluješ. Vy jste řekla, že jste se tady po jakési chvíli zblížili a dokonce jste se po nějakém trvání té známosti zamilovala do pana odpůrce. Ano, bylo to asi po roční známosti, kdy skutečně jsem se dostala do situace, kdy jsem se zamilovala a chtěla jsem ho překvapit dovolenou snů na luxusní námořní jachtě ve vybrané společnosti. Pluli jsme po Středozemním moři a samozřejmě pochopitelně na mé náklady, protože tenhle ten budiš k ničemu a profesionální vyžírka nemá ani na smoking. Moc ti to sluší, když se rozčiluješ. Jak došlo tedy ke ztroskotání lodi a k následnému sňatku? Došlo to až ke konci naší plavby, kdy nastala hrozitánská bouře. A pan kapitán nás ujišťoval o tom, že má všechno pod kontrolou, že se nemusíme ničeho bát, ale pak nastalo něco, co nikdo z nás neočekával. Naše loď narazila na trosky nějaké kocápky. Na, to byla nějaká kocápka, která byla na hladině? Z pozdějšího vyšetřování vyšlo najevo, že to byla nějaká utopená loď pašeráků, lidí, kteří ztroskotali a naše loď do ní narazila a prorazil se bord naší jachty. Chudák Bianka, tak se ta loď jmenovala, ale nepleťte si tou s tou honosnou a nechválně proslou kostou Concordii. Naše loď byla tak maximálně 50 metrů dlouhá, na můj vkus byla až příliš malá. Dobře, pane odpůrce, postavte se. Já vám za tyto vaše informace děkuji, i když jsem si je tedy nevyžádala. V tuto chvíli vám opravdu udělím pořádkovou pokutu ve výši 1000 korun za to, že neustále přerušujete. Pokud soud bude chtít znát nějaké informace z vašich úst, tak se na ně zeptá. Je to jasné? Ano. Můžete se posadit. Tak, paní navrhovatelko, můžete pokračovat? No, naše loď se potopila a všichni pasažéři a posádka nastoupili na záchranné čluny, které obrovské vlny, které byly jako dům s námi, házely, jako bychom byli na horské dráze. A byl šílený vichr, který nás prostě celou naši loď, všechny naše čluny rozehnal daleko do moře. Bylo to prostě strašné. A v té chvíli tedy došlo k uzavření toho sňatku? No, výborné načasování, že, ze strany tady pana odpůrce. Kdo vás oddával? Oddával nás kapitán, který opouštěl loď jako poslední a shodou okolností se dostal na náš člun, kde jsem tedy byla já, tady pan psychopatický odpůrce a plavčík. Tak, mimo území České republiky, ano, může oddávat kapitán, tedy pokud jste na lodi, musí tam být atributy, ku příkladu
vlajka České republiky. Byl to ten případ? Ano, ano, byl. Ta loď byla mého známého, kapitán byl Čech a loď plula pod státní vlajkou, bohužel. Jaké bohužel, Alice? To naopak můžu říct Bohu dík, to bylo štěstí, že nás tam mohli oddat. Já jsem za to nesmírně vděčnej. Kdo jiný může říct, že měl za takových podmínek svatbu? A kdo jiný může říct, že se při ní znovu narodil? No, a štěstí jako pro koho? Pro vás nebo pro mě? No, pro prosím nás, vás, já bych takový zážitek v životě nikomu nepřála. Bylo to deprimující a hlavně, jak si vůbec můžete dovolit tady vytahovat takové věci? Prostě vy jste mě obalamutil a přinutil jste mě k nějakému sňatku, se kterým já bych v životě nikdy nesouhlasila. Ale nepřinutil, já vím, že mě miluješ. Prosím miluješ vás, mě, jinak by si mě přeci nebrala. Prosím vás, mlčte, v životě... A bylo to krásné, já si myslím, že až tady to období překonáme, takže zase to bude všechno v pořádku, dáme tomu čas. A... Já nechci tomu dát žádný čas, já prostě takového psychopata nechci za svého manžela. Jste mi odporný, hnusíte se mi, konec. Ty to nepřekonáš, na to máš mě, abys to překonal. Tak, paní... Já nemám na tebe, já na... Paní nechci. Navrhovatelko. Ano, promiň. Vy nepřekonáte určité věci, stejně tak já nepřekonám to, pokud na sebe tady budete takto křičet a pokud paní... budete komunikovat a budete přerušovat toto jednání. Promiňte, já jsem jenom chtěla říct, že se na tohohle člověka nemůžu ani podívat, je mi z něho zlé. On je jak červ, který se vetřel pod mou kůži a chce mě obrat o mé duševní zdraví, chce mě obrat o mé peníze a já vám chci jenom říct, že já jsem si toho člověka nikdy vzít nechtěla. Tak, paní navrhovatelko, pokud budete na mě křičet a pokud se neuklidníte, tak já toto jednání přeruším. My jsme tady kvůli vašemu návrhu, který věřte tomu, že se snažím vyřešit. Rozuměla jste tomu? Ano, promiňte. Takže dostaneme se k tomu sňatku, k tomu aktu tedy, jak to proběhlo, jakým způsobem a žádám vás, abyste byla naprosto přesná. Vy jste řekla, že u toho byl kapitán a plavčík. Pan kapitán pravděpodobně může vaši výpověď potvrdit či vyvrátit. Proto znovu podotýkám, abyste byla naprosto přesná. Já mohu také předvolat i pana plavčíka, aby vaši výpověď potvrdil či vyvrátil. A prosím vás, kapitán byl rád, že si zachránil krk. Ten by podepsal třeba smlouvu s čertem nebo s ďáblem. Ale já jsem k té svatbě prostě byla přinucena. A navíc, v člunu byl mrtvý plavčík. Ten plavčík, o kterém jste dříve hovořila, tak ano. Ten zemřel, ano? Ano, zemřel. Bylo to strašné, prostě stalo se to před půl rokem, ale... Ale bylo krásné, mám... že jsme ne, přes nebylo to přeze všechno mě domluvit, prosím vás. Se dostali já jsem chtěla takové říct, krásné stalo věci. Stalo se to před půl rokem, ale já mám prostě pocit, jako by to bylo včera. Já se paní té myšlenky nemůžu zbavit. Věřte tomu, že velmi chápu vaše emoce a mám i určitý soucit, ale my jsme v jednací síni a nějakým způsobem se musíme dostat přes tyto vaše emoce, které brání tomu, abychom se někam dostali. Můžeme pokračovat? Ano. Chcete se napít vody? Ano, děkuji. Takže... Tak, paní navrhovatelko, já to tedy shrnu. Vy jste byli ve člunu, tři živí lidé a jeden zesnulý, ano? Ano, tři v člunu a jedna mrtvola. Jako v hororu. A do tohohle tady ten psychopat, ten člověk, který mě obalamutil těmi svými řečmi. Krásně no, se čertíš a sluší ti to, když to se takhle hněváš. To přece není normální žádat někoho o ruku, když jsem ve člunu, kde je to mrtvý člověk. To není normální, v tom jsme my výjimeční. Přestože jsme byli v takové těžké situaci, ano, tak jsme si dokázali udělat něco hezkýho. Vy jste velmi výjimeční, protože takový člověk ale i ty jsi výjimečná. Ve světě nenajde. Paní navrhovatelko, pokud se takto budete vyjadřovat, já vám udělím pořádkovou pokutu. Já prostě za to nemůžu. Já chápu. Mně je z toho člověka zle. Já to chápu, ale jste v jednací síni. Mě opravdu zajímá přesně, jakým způsobem ta žádost o ruku proběhla. Ano, já jsem prostě byla přitlačená ke zdi. Já jsem se dostala do situace, kdy mě tedy ta stvůra
citově vydírala, že je nemocný, že má šílené bolesti pod žebry, že se toho nemůže zbavit, že stejně zemře, že umírá a i když nás někdo zachrání, takže on tam stejně zůstane. Tak pan odpůrce byl zraněný? Řekla jste, že byl nemocný nebo že je nemocný? Ano, řekl mě, že na něj přišla rakovina. Rakovina? Ano, rakovina. Říkal, že má karcinom a že se z téhleté situace nedostane, takže chápete, že já jsem ale ty jsi mi, lásko, hodně pomohla v té těžké chvíli. Já ti za to moc děkuji. Každý by pomohl takovému člověku, který řekne v okamžiku neštěstí, že je nemocný, že má rakovinu. Tak asi na něho plivat nebudeme, že jo? Tak mu asi nějakým způsobem budeme chtít pomoct. Já jsem se do téhleté situace dostala. Chtěla jsem pomoct. A nesklamala jsi. Bohužel se to obrátilo proti mně. Neobrátilo, naopak, teď z toho budeš těžit. Co těžit? To neštěstí, že mám tady za sebou takového člověka, jako jste vy, takovouhle stvůru, která mě do téhleté situace dostala? To snad nemyslíte vážně, já tak, prostě paní navrhovatelko. Rozum asi, nebo co? Paní navrhovatelko, nestrácejte... Rozum, já jsem ho z tebe ztratil už dávno. No, vy jste ho utopil v moři, nebo v alkoholu, nebo já nevím kde. Já paní jsem ho utopil v tvých krásných očích paní navrhovatelko, já s vámi noci. Hovořím, nestrácejte rozum, soustřeďte se na mé otázky. Pane odpůrce, postavte se. Já vám dám ještě jednu šanci, zatím tedy vám vysokou pokutu neudělím, ale pakliže budete takto nadále postupovat a takhle se chovat při tomto jednání, tak vám opravdu udělím pořádkovou pokutu ve výši 5 000 korun. Můžete se posadit. Právní zástupci, připomeňte svým mandantům, jak se u soudu chovat. Paní navrhovatelko, myslíte, že můžeme pokračovat? Ano, můžeme pokračovat. Bez těchto zbytečných emotivních výlevů? Budu se snažit. Děkuji vám. Takže my jsme se dostali k tomu, že tady probíhá sňatek. Vy jste řekla jasně své ano? No, já nevím, možná jo, ale já si myslím, že já prostě jsem... Já jsem vůbec nevnímala, já nevím, jestli jsem řekla ano nebo ne, nevím. Prostě asi jsem řekla ano. Ano, jistě jsi řekla ano, já jsem to slyšel. A to tvé ano, to mi vlilo krev do žil, jako kdyby mi tam někdo píchnul morfium. Byla to jako božská melodie z tvých úst. Já jsem opravdu si řekla ano. Ano, já jsem řekla ano, ale já si to nepamatuju. To byla já taková si to situace, pamatuju, já jsem to slyšel dobře. Zatemnila mozek, já si ještě to nemůžu si potom pamatat. Ještě si mě potom ponejšila, že bude všechno navrhovatelko, dobrý. Vy tvrdíte, že nevíte, jestli jste řekla ano. Já se zeptám, s určitostí můžete vyloučit, že jste řekla ne, či můžete potvrdit, že jste řekla ne? Já si myslím, že jsem řekla ne. Určitě jsem řekla ne. Dobře. Děkuji, v tuto chvíli to soudu stačí. Můžete se posadit. Paní právní zástupkyně, odpůrce, předneste prosím vaše vyjádření k návrhu. Vážený soude, můj mandant svou manželku miluje. Námořní jachta Bianca plula pod státní vlajkou České republiky a její kapitán tedy směl vést svatební obřad. Oba novomanželé řekli své jasné ano. Požadujeme zamítnutí návrhu v celém rozsahu. Děkuji. Děkuji. Tak, pane odpůrce, postavte se. Vy se teď můžete ke všemu, co jste vyslechl z úst paní navrhovatelky, i tedy k samotnému návrhu vyjádřit, prosím, stručně a konstruktivně. Já Alici bezmezně miluju a ten sňatek nemá na moji lásku k ní nejmenší vliv. Výtečně, slyšeli jste jeho slova. Vidíte, že ten člověk nebere sňatek vůbec vážně, nemá pro něho žádnou roli. Tak, paní navrhovatelko, dostala jste prostor, nepřerušujte. Vy pokračujte, pane odpůrce. Tak já můžu říct akorát to, že jsem šťastný, že si mě Alice vzala za muže a že jsem si naprosto jistý, že i ona je šťastná, jen jí to ještě tak plně nedochází. Prosím vás, co si to dovolujete? Já vás nemiluju, já prostě s váma nechci mít nic společného, já vás nemůžu ani cítit. Jaký byl tehdy na lodi tedy váš zdravotní stav? To mě hlavně zajímá. Proč jste paní navrhovatelce tvrdil, že brzy zemřete? Tak mně to připadá, že mě podezíráte z nějaké lži, ale tak to není. Já jsem vždycky často byl nemocný a
Je pravda, že jsem to Alici včas oznámil ještě, než jsme vypluli, nebo jsem jí to potom opakoval i během cesty? Vy jste jí to opakoval během cesty. Co přesně jste jí říkal? Tak na té lodi potom jsem jí řekl úplnou pravdu, že mi lékaři našli karcinom a že mi zbývá pouhých půl roku života. Jak na tuto informaci reagovala paní navrhovatelka? Reagovala na to tak, že nejdřív se mě ptala, jestli jsem si jistý tou diagnózou a že jestli to nemůže být žlučník. Nicméně potom, co jsem jí takně upozornil na její cynismus... Můj cynismus? Tak se to mi... To není pravda. Tak se mi omluvila a začala se chovat hrozně mile, hrozně lidsky. Řekla mi, že mě miluje, začala mě uklidňovat, říkala mi, že prostě mám naději, že lékaři se můžou mýlit. Hrozně krásně tenkrát hovořila. Moc krásně tenkrát hovořila. A z toho důvodu jste jí požádal o ruku? Mohla být z této situace velmi zaskočená, ne? O, to nikoliv. To mohla čekat to, že jí mohla to čekat? O ruku. Jak to? Samozřejmě, protože už na začátku plavby jsem jí dal zástupní prsten. To bylo vlastně tak 14 dní před sňatkem. Dobře. Jaká byla reakce paní navrhovatelky? No, byla šťastná. Řekla mi, že si mě hrozně ráda veme a řekla mi, že jsem její šmudla. Co? Ale já jsem byla zaskočená. A takové, žádný šmudla, takové hrozné slovo, já bych v životě nikdy neřekla. Vy jste psychopat a vy nemáte rozum v hlavě. Já byl tím šmudlou tenkrát taky zaskočen, taky jsem to od ní slyšel poprvé, ale bylo mi to sympatický. Tak, pane odpůrce, soustřeďte se pouze na otázky soudu. Vy jste si paní navrhovatelku bral z lásky? Samozřejmě, z lásky. Z čeho jiného? Nevidíte, jakým způsobem na vás paní navrhovatelka reaguje? Proč si myslíte, že ji takto provokujete? Já si myslím takhle. Já si myslím, Aličko, ty mě máš hodně ráda, ale někdy se prostě na mě naštveš. Já ale zase nemůžu za to, že jsem ještě neumřel. Pojďme se naopak z toho radovat, že tady jsme na tom světě. Pojďme tuto hru pro dnešek ukončit a můžeme jít někam na večeři nebo do divadla. Ty máš ráda hrozně divadlo, já to tady to vím, protože tě miluju, tak to nemůžu nevědět. Já jsem tu otázku, jestli jste si tady bral paní navrhovatelku z lásky, položila z toho důvodu, vy pořád říkáte, jak ji milujete, ale vůbec nevnímáte její stav, co jí způsobujete. Ona to takhle dává najevo. Vy si myslíte, že toto je projev lásky ze strany paní navrhovatelky vůči vám? Takhle, ona potřebuje nějakou pomoc ještě a o toho jsem tady já. Ona potřebuje nějakou psychickou podporu. Já to vím a přesto se jí nevzdávám a za to, že tenkrát na tom moři ona mě vlastně dostala z toho nejhoršího, postavila mě na nohy, tak já bych jí to teď chtěl vrátit. Já jsem chtěla jenom pomoct. Myslíte si, že to je ta nejlepší forma, pokud přivádíte paní navrhovatelku do takových zoufalých stavů a zoufalých reakcí? Máte pocit, že to je ta nejlepší forma předávání lásky? Na to musíme ještě zapracovat, já se s tím musím naučit pracovat, protože ještě jsem vlastně se nepotkal s takovýmhle člověkem, který by potřeboval takovýhle typ pomoci. Ale já samozřejmě se obětuju a budu se snažit jí dát svůj čas i energii, aby jsme jí z toho dokázali dostat. Mně je nevolno. Tak... Já dojdu do lékárny pro něco na žaludek. Pane odpůrce, vraťte se. Od vás nic nepotřebuju. Zvládneš to? Ano, zvládnu to i bez vaší pomoci. Sedněte si. Chviličku ještě, pane odpůrce, než ukončím váš výslech. Paní navrhovatelko, postavte se. Já se vás teď opravdu zeptám. Váš stav vám dovoluje pokračovat v tomto jednání? Ano, ano. Zvládnete to? Já to zvládnu, ale prostě ten člověk mě dostává do stavu šílenství a já z něho ztratím rozum. Rozum nestrácejte, pokuste se to všechno překonat a vydržet, abychom se dostali k nějakému závěru. Můžete se posadit, děkuji. My se omlouváme. Tak v pořádku, pane odpůrce, je to všechno, co jste soudu chtěl sdělit? Ano, je. Dobře, děkuji, v tuto chvíli to soudu stačí. Pane právní zástupce navrhovatelky,
Máte nějaké doplňující otázky k panu odpůrci? Ano. Ovšem. Tak prosím, postavte se. Děkuji za slovo. Pane odpůrce, prosím vás, jak se dnes cítíte? Tak, abych řekl pravdu, nic moc. A co pak vám je? To nevím přesně, ale mám takovou slabost. Je to asi z toho vzrušení taky, kdo jiný má příležitost dokázat u soudu svoji lásku a kdo jiný potom dostane potvrzení o svoji lásce v dopisu s barevným pruhem. No, pane odpůrce, jak tomu máme rozumět? Vy jste si tak stoprocentně jistý, že tenhle ten soud vyhrajete? No samozřejmě, pravda a láska musí zvítězit. To neznáte, tohle rčení, to přeci řekl nějaký slavný tenista nebo herec. No to si můžete nastudovat později, když na to přijde, dobře. Prosím vás, vraťme se do té situace, kdy jste skončili na tom člunu uprostřed moře. Už tu byla řeč o vašem chatrném zdraví, o diagnóze rakoviny. Vysvětlete nám, prosím vás, jak je možné, že se váš zdravotní stav tak rapidně zlepšil bezprostředně po tom uzavření sňatku s mojí mandantkou? To si nedovedu vysvětlit jinak, než že to byla nepochybně boží vůle. Prosím vás, mlčte. Kdo to má poslouchat? Jméno Pána Boha si berete do úst jenom kvůli téhleté šarádě. Je mi z nás špatně. Bylo to přání Pána Boha, který nás navěky spojil, Aličko. Doufám, že nás brzy rozpojí. Nerozpojí, já to vím, jsem o tom přesvědčený. Tak uvidíme, jak toto spojení či rozpojení dopadne. Pane právní zástupce, pokračujte. Děkuji. Pane odpůrce, je vám známo, proč jsem se vás ptal na ten zdravotní stav? Tak asi proto, že jste laskavý člověk a soucítíte s druhými. Ano, to nepochybně také, ale je pravda, že jste těsně po záchraně z té nešťastně zakončené plavby prodělali s mojí mandantkou odborné vyšetření u lékaře? Samozřejmě, jako všichni trosečníci. Výborně. A přišlo se u vás na něco? No, protože podle našich informací, podle oficiálních informací od lékaře, se u vás nezjistilo naprosto nic. Podle těch výsledků vy jste stoprocentně zdravý, pane odpůrce. Ne, to nemůžete brát v potaz. Jak to? Nějaký sicilský záchranář, ten tomu nerozumí. Já vám povídám, že mám rakovinu a proto jsem teď vděčnej a jsem šťastnej, že můžu ještě chvíli ukrajovat z toho sladkého dortu života. Děkuji, já nemám další otázky. Paní právní zástupkyně, vy máte otázky ke svému mandantovi? Paní soudkyně, já se domnívám, že otázka zdravotního stavu mého mandanta je podružná. Manželé si řekli své ano. Paní navrhovatelka by měla být tím spíše ráda, že zdravotní stav mého mandanta je v pořádku. A myslím si, že sňatku tím pádem nic nebrání. Námitka, já důrazně žádám, aby si tyhle ty informace, tyhle ty výrazy moje paní kolegyně nechala teprve na závěrečnou řeč. Dobře, námitka se tedy přijímá. Paní právní zástupkyně, pokračujte ve výslechu pana odpůrce. Já vám děkuji, nemám více otázek na mého mandanta. Respektive nemám žádnou otázku. Dobře, děkuji, můžete se posadit. Paní právní zástupkyně, máte otázky k paní navrhovatelce? Děkuji, ano, mám. Postavte se. Paní navrhovatelko, vy jste mého mandanta poznala asi před rokem. Předtím jste byla svobodná, je to tak? Byla jsem vdova. Bohatá vdova. Měla jsem za muže bankéře a toho tady ten slizoun využil. Paní navrhovatelko, můj mandant zdědil nájemní dům. Jeho existence je tedy zajištěna a jeho prací je právě starost o chod toho domu. Takže zjištěná motivace k sňatku u něj nepřipadá v úvahu. Aličko, mě bohatě stačí, že jsme spolu. To je to nejvíc, co pro mě může být. Prosím vás, mlčte, já už vás nechci vůbec poslouchat. Nezapojujte se do hovoru, ve kterém prosím nemáte... Prosím tě, nerozčiluj se, víš, že ti to před chvílí hodně ublížilo. Paní navrhovatelko, když vás někdo požádá o ruku, nemyslíte si, že dalším logickým krokem je sňatek? Ale byly to jenom námluvy. Jenom námluvy? Zásnuby. Pro mě to byl ten druhý nejkrásnější okamžik mýho života. A to byl váš problém. Ale ty jsi byla tenkrát taky dojatá. Já jsem byla zaskočena. Zaskočena touhletou situací. Měla jsi slzy ve očích. Měla jsem tam slanou mořskou vodu.
Paní navrhovatelko, vy jste vyrůstala s rodiči diplomaty na různých misích, procestovala jste svět, poté jste pracovala celý život v oblasti financí. Já předpokládám, že určitě jste se setkala s řadou lidí, kterým jste nemohla důvěřovat, protože je mi jasné, že asi dost lidí nehraje úplně čistě a vy musíte být opatrná, je to tak? Ano, tak v diplomacii se z povahy věci nehraje vždy s otevřenými kartami. A svět financí, jaké je to prostředí, jaké jsou tam vztahy? No tak ve světě financí také to není prostředí milosrdných bratří, ale... Proto si to promiňte, teď musíš já na mě nechápu, zvykat, kam... Ticho buď. Promiňte, já nechápu, kam touhle otázkou míříte. No, chci se vás zeptat, proč nevěříte tomu, že vás váš manžel miluje? Prosím vás, není mi 17. Tady nikdo nevidí, o čemu vlastně jde. Vždyť to je blázen, anebo já nevím, co to tady hraje, vždyť je falešný jako pětník. Neměla jste někdy pocit, že vidíte svět okolo sebe lidí trošku zkresleně? Promiňte, ale to si vyprošuju, takové osočování. Vždyť i vy sama jste o prostředí, ve kterém jste se pohybovala, nemluvila příliš dobře. A protože vy jste si vzala z toho jenom to nejhorší. Ale v té branži se vyskytují také lidé na úrovni. Lidé, kteří jsou inteligentní, chytří, kteří jsou úžasní, kteří mají rytířské mravy. Ano, ale každý to jsme... vy asi nemůžete pochopit, ano, že? Každý jsme nějak profesně deformovaný. Mě spíše zajímá, jestli prostředí, ve kterém je přetvářka na denním pořádku, vám nějak trošičku neskreslila úsudek o lidech. Co si to dovolujete? Jako to snad nemyslíte vážně? Ne, neskreslilo. Dobře, zeptám se vás na fakt, paní navrhovatelko. Jak jste zareagovala, když můj mandant požádal kapitána lodi o to, aby vás oddal? Ale on ho nepožádal. Prosím? Totiž... Já jsem neslyšela dobře. Můj mandant nepožádal kapitána lodi, aby vás oddal? Pan kapitán tady bude jako svědek, takže se můžeme zeptat samozřejmě jeho, pokud si to nepamatujete vy. To od vás nebylo příliš fér, že? No... Já nevím, no tak možná jsem ho požádala já, ale chápete, já jsem se dostala do šílené situace. Ten člověk mě vydíral, citově na mě naléhal, že zemře. Mm-hmm. Já jsem jinou možnost neměla, než přislíbit mu sňatek, nebo vzít si ho, nebo požádat kapitána. Když se vás zeptal, jestli si ho vezmete, mohla jste přeci odmítnout. Řekla jsem, že v té situaci, ve které jsme se nacházeli, to bylo jediné možné řešení. Já jsem si taky myslela, že na té lodi zemřeme, že to prostě nemůže dopadnout dobře. Chápete to? Aha, takže jste kapitána lodi požádala vy o to, aby vás oddal? Tak možná jsem ho požádala já prostě nevím. Asi jsem ho požádala já. Tak já a co jsem asi v té situaci měla dělat? Uklidni se, Aličko. Blázná líto, to je celá... Klidně mi nadávej, ale uklidni se. Já vám děkuji, paní navrhovatelko, a nemám více otázek. Pane právní zástupce, vy máte otázky ke své mandantce? Ano. Prosím. Děkuji. Paní navrhovatelko, jste v pořádku? Ano. Dobře. Jaký je věkový rozdíl mezi vámi a panem odpůrcem? Mně je 52 a tady tomu psychopatovi je 42. Paní navrhovatelko, imponují vám mladší muži? Ne, já jsem vždycky měla starší muže. I můj manžel byl o 18 let starší. Byste po prvním manželovi zdědila značné jmění, že jo? To jsou nemovitosti, aktiva a tak podobně. Pokud si dobře pamatuju, tak řádově v desítkách milionů korun. Ano. Vy jste o tom řekla panu odpůrci? Bohužel ano. Řekla jsem mu to už při našem prvním setkání. Tenkrát jsem tomu nedávala žádnou váhu, ale... No, domnívala jsem se, že prostě už toho člověka nikdy v životě neuvidím. A další setkání už jste neiniciovala? Ne. Pozval mě do opery pod nějakou záminkou a tam hovořil o svých plánech, o své touze investovat peníze z jeho nemovitosti nebo co to má. No a pak jsme hovořili o všem možném. Hovořili jsme o moři, hovořili jsme o počasí. Jasně. Vy jste po sňatku panu odpůrci umožnila přístup k části vášho majetku. Ano, umožnila. Proč? Chtěla jsem ho zaměstnat. Byl poněkud dotěrný. Takže jsem si řekla, že mu umožním, aby spravoval část mého majetku, ale bohužel se v tom trošku zamotal. Nějaké peníze se nedohledaly, ale to bych mu všechno odpustila, jen aby mě dal pokoj.
Vezměte si svoje ztracené peníze, já po nich pátrat nebudu, ale hlavně už vás nikdy v životě nechci vidět. Zmizte z mého života. To vyřešíme ty peníze. Nevyřešíme neboj. Peníze. Ale nechte si je, já už je od vás to nechci. To není tak důležitý, naše láska je víc než nějaký peníze. Vaše lásku si strčte za klobouk, vážený pane psychopate. Myslel jsem já s váma nechci nic mít společného. Dnešním dnem končí naše setkání, já a vy. Hotovo. Tak už se nerozčil. Tak, myslím, pane právní zástupce, pokračujte. Já myslím, že není potřeba nic dodávat. To je za nás všechno. Děkuji. Dobře, děkuji. Můžete se posadit. Jednání pokračuje v dokazování výslechem prvního svědka. Soud předvolává svědka Miroslava Studeného. Dobrý den. Dobrý den, pane svědku. Pane svědku, v jakém vztahu jste k oběma účastníkům jednání? Jsem známý paní navrhovatelky i pana odpůrce. Paní navrhovatelku znám asi 10 let, pana odpůrce necelý rok. Tak pane svědku, vám je známo, proč jste byl předvolán jako svědek k tomuto soudnímu jednání? Ano, paní navrhovatelka mě požádala, abych se vyjádřil k zdravotnímu stavu jejího manžela. Jsem totiž lékař. Dobře, děkuji, pane svědku. Pane právní zástupce navrhovatelky, navrhl jste předvolání svědka. Prosím, můžete začít s výslechem. Děkuji za slovo. Dobrý den, pane svědku. Dobrý den. Vy jste profesor medicíny, přednášíte na lékařské univerzitě, přispíváte do mezinárodních odborných periodik. Ano. Mohl byste nám, prosím vás, říct, díky čemu jste se dopracoval k tomuto světovému vyhlasu? Onkologie, nádorová onemocnění. Rozumím. Prosím vás, pane svědku, řekněte nám, jak došlo k tomu, že se pan odpůrce dostal k vám na vyšetření? Nejprve jsem se setkal s paní a ta mě poprosila o to, abych vyšetřil jejího manžela, který má příše nádor. Samozřejmě jsem s tím souhlasil a slíbil jsem jí, že se o něj postarám stejně dobře jako o všechny své pacienty. A pan odpůrce souhlasil s tím, že ho vyšetříte? Ano, dostavil se jí s manželkou a byl velice aktivní a říkal, že je rád, že operaci provedeme právě u nás na oddělení. Teda řekl ještě, že se velice těší, což mě velice udivilo, protože pacienti se většinou na vyšetření moc netěší. To mají strach, obavy. To je zcela pochopitelné. Prosím vás, pane svědku, k jakému závěru jste dospěl? Jaký je lékařský závěr? Negativní. Je naprosto zdravý. Všechny problémy jsou způsobeny žlučníkovými kameny, takže prohlašuji žádná rakovina. A další věc. Jak na tuhletu v podstatě dobrou zprávu pan odpůrce reagoval? Byl spíš zklamaný a často mě dosti nevybírám jinými výrazy. Protože jste šarlatán. Prosím. Měl byste se seznámit s nejnovějšími vědeckými poznatky. No, tady pan odpůrce myslí internetové články. Vůbec ho neposlouchejte. Pane svědku, to je taková osobní záležitost. Myslíte si, že by pan odpůrce měl podstoupit vyšetření u jiného specialisty? No ano, napsal jsem mu doporučující zprávu pro gastro, ale pochopitelně ji roztrhal. Myslím si, že mu napíšu doporučující zprávu na psychiatrii, tam se podobné případy léčí. Nemám další otázky, děkuji vám. Děkuji. Paní právní zástupkyně, máte otázky k panu svědkovi? Děkuji, bez otázek. Dobře, děkuji. Pane svědku, v tuto chvíli tady váš výslech končí. Můžete se posadit. Děkuji. Jednání pokračuje v dokazování výslechem druhého svědka. Soud předvolává svědka Ladislava Daniela. Dobrý den, pane svědku. Pane svědku, v jakém vztahu jste k oběma účastníkům jednání? Prakticky oba dva znám, protože jsem je oddával. Vy jste je oddával, to znamená, že jste kapitánem oné lodi, ano? Ano, ano. Tak a prosím, jak si na celou situaci vzpomínáte? Právě tyto věci jsem měl zaryté v hlavě, protože pokud někoho dáváte a máte vzpomínky takové, že se vám potopí loď, že je bouře, na to se nedá zapomenout. Řekněte mi, vy jste paní navrhovatelku i tedy pana odpůrce znali ještě předtím, než jste se vyplavili?
Ano, znal. Prakticky zběžně, protože na lodi je zvykem, tak jako každý kapitán, že se musí trošku seznámit s těma lidma, popovídat a tak dále. Seznámil nás teda prakticky majitel této lodi, který je zároveň mým zaměstnavatelem. Děkuji, pane svědku. Soudu to v tuto chvíli stačí. Bude probíhat další výslech, ano? Paní právní zástupkyně, navrhla jste předvolání svědka, můžete začít s výslechem. Pane svědku, jak podle vás došlo k ztroskotání té lodi? Prakticky loď plula severozápadním směrem. Měli jsme rychlost něco kolem 20 uzlů. Co se týče kurzu, tak ten byl zhruba nastaven kolem 150. No, co se týče kilometrů, tak ty byly asi 135. Pane svědku, já se omlouvám, že vás přeruši, ale prosím, sdělte nám konkrétně okolnosti potopení té lodi a prosím, berte v úvahu, že hovoříte s laiky. Já se omlouvám, stačí to. Ne, v pořádku. Řeknu nějakým způsobem jiným. Měli jsme nějaké zprávy o tom, že se blíží nějaká bouře. Ta bouře byla hlášená, začalo pršet, začala se zatahovat obloha, začal nějaký vítr. Tak jsem samozřejmě usoudil, že by se měli nějakým způsobem něco udělat, ale vypadalo to na běžnou bouřku. Počkejte, jak běžná? Takže to nebyly žádné vlny jako domy nebo silný vichr jako hurikán a tak dále? Ne, v žádném případě. To tak jsem vlastně měla vidiny, ne? To skutečně byla normálně běžná bouře, při které každý de facto námořník jezdí a nemá s tím problémy. Občas teoreticky může snížit rychlost, ale to je tak všechno. Co se tedy stalo potom? Narazili jsme nějakým způsobem na trosky, které tam byly. S jakým způsobem se to objevily, vůbec netuším, jestli tam ztroskotala nějaká loď nebo podobně. Problém vznikl, že tyhle ty trosky narazily prakticky do lodi a udělali tam díru. Prakticky od začátku do konce, nebo polovička. Já to můžu přirovnat s takovým Titanikem, když narazí do něčeho, tam udělá díru. A samozřejmě nabírala ta loď vodu. Pak samozřejmě jsme se snažili tím, že jsem volal samozřejmě o pomoc, jak už je to SOS nebo Mayday. Najednou se stalo to, že zase tady byla další vlna těch trosek, ale v tomto případě prostě udělali ještě větší díru. To jsem považoval teoreticky za smrtelné a uvažoval jsem o tom, že prostě ta loď nemůže vydržet a že se může potopit. Proto jsem dal příkaz jak posádce, tak i samozřejmě cestujícím, aby evakuovali. Posádka to vzala velmi důsledně, protože byla profesionální a snažila se teda cestující dostat pryč z lodě na záchranné čluny. Čekal jsem třeba nějaké problémy u cestujících, ale naštěstí to nevzniklo. Panika žádná nevznikla, takže to šlo. A pak se tedy ta loď potopila? Ano, ano, šlo to chvilkama, během prakticky 3 minut to bylo pryč. Naštěstí ty čluny se podařilo dát dohromady cestující, byly všude. Problém byl v tom, že byla noc, byla bouře a tak jsme teoreticky nevěděli, kdo je kdo. To se naštěstí projevilo až ráno, když nás našli záchranáři, tak vlastně jsme zjistili, kde je kdo. Chápu. Pane svědku, už zde zaznělo, vy jste byl na člunu tedy s mým mandantem, panem odpůrcem a paní navrhovatelkou. Je to tak? Je to tak, je to tak. Byl s náma i plavčík. A tam došlo k tomu, že plavčík vlastně zemřel. Poté se zjistilo vlastně z jaké příčiny. Zemřel z důvodu infarktu, což potom bylo zjištěno i lékařskou zprávou. Načež samozřejmě nějakým způsobem tam vznikly i zmatky. Já jsem z toho byl i sám zmatečný.
protože najednou mi prošlo hlavou všecko. Ano, potopila se loď, co mám dělat a tak dále. Dobře, a pane svědku, v jakém stavu jste byli tedy vy tři přeživší? No, mě se promítalo v hlavou celý život. Takže já jsem skutečně byl trošku mimo, ale najednou jsem slyšel, jak pan odpůrce říká prakticky, že má smrt před očima, že prostě zemře a tak dále. A hovořili jste s ním? Snažili jste se ho nějak zachránit? Já se přiznám, že ne. Já měl sám se sebou problém, protože tak jako to je třeba v horách, tak nejdříve se musíte starat sám o sebe a pak o druhé. Takže ne. Ale na druhé straně jsem zaslechl, jak odpůrce říká, že asi třeba když zemře teď, tak může zemřít potom, protože má rakovinu. Podíval jsem se, ale na druhé straně to neustále opakoval. A to mě samozřejmě bylo divné. Pane svědku, a zmínil můj mandant něco o sňatku? Tady s paní navrhovatelkou, ano, proběhlo tam něco takového? Ano, protože začal jednu chvíli říkat, ano, mě čeká stejná smrt, ať je to tady, anebo rakovinou. A já bych si přál tady se oženit prakticky ze svojí přítelkyní. A jak na to reagovala paní navrhovatelka? Paní navrhovatelka tomu reagovala tak, že se rozplakala. A co jsem asi v téhleté situaci měla dělat? Jste byla dojatá. Dojatá, ano, já jsem byla dojatá, protože tady ten blázen mě citově vydíral a řekl, že chce umřít v náručí své manželky, jako můj manžel, v náručí své nejdražší bytosti, že? Dobře, pane svědku, jak tady proběhl celý ten sňatek? Sňatek tak, že teda já jsem vyhověl žádosti tady paní navrhovatelky a šel jsem teda k tomu aktu, to znamená obou jsem se zeptal, jestli mají k tomu důvody, jestli se mají rádi, jestli tam nejsou nějaké mezi problémy, které by bránily tomu sňatku. Ještě něco dalšího? Ne, přiznám se, že ne, protože už se to nevybavuju. Byly ty problémy takové a venku to bohužilo, nedalo se, nepamatuju se. Každopádně jsem se jich zeptal, tak jako se to musí při tom aktu. Ano. Zdali souhlasí, zdali jeden si bere druhého a naopak. A jaké byly odpovědi? Odpovědi byly zcela jednoznačné, ano. Já vám děkuji, pane svědku, vaše výpověď byla vyčerpávající. Nemám více otázek. Děkuji. Pane právní zástupce, máte otázky k panu svědkovi? Ano, mám. Prosím. Děkuji. Pane svědku, tady zaznělo, že byla bouřka, byly tam vlny a déšť. Jste si zcela jistý, že bylo dobře slyšet každé slovo? Nemohl jste se přeslechnout? Určitě ne, protože já jsem od nich byl zhruba 1 metr. Takže i když byla bouřka, i když prostě moře, vítr, tak to nešlo. Jo, ještě mám déšť. Kroupili to tam, bouchalo to do střechy, ale i tak je to 1 metr. Tam musíte slyšet jakékoliv slovo. No počkejte, do jaké střechy? Vy jste nebyli na záchranném člunu? Byli. Ale ten záchranný člun vypadá trošku jinak, než vy si asi myslíte. To není žádná pramička, to není žádná nějaká lodička, která pluje na Vltavě. To je prostě dneska, se dělá člun, který je nafukovací, vypadá jako stan a ten pluje, čili plovoucí stan. Děkuji, nemám další otázky. Děkuji. Tak děkuji, pane svědku, váš výslech je u konce, můžete se posadit. Právní zástupci, máte nějaké další návrhy na doplnění dokazování z vaší strany? Ne. A z vaší strany? Také ne. Děkuji, soud usnesením prohlašuje dokazování za ukončené. Soud rozhodne. Přítomní, povstaňte. A vyslechněte rozsudek ve jménu České republiky. V právní věci navrhovatelky Alice Paterové Brzobohaté proti odpůrci Eduardu Paterovi o návrhu na určení neplatnosti manželství soud rozhodl takto.
Zákon umožňuje určit neplatnost sňatku pouze v případě, pokud není dostatečně jasně vysloveno dvojité ano snoubenců. O vyslovení dvojitého souhlasu však není pochyb. Ani další okolnosti zjištěné během dokazování nevedou k závěru o neplatnosti sňatku. Návrh se tudíž zamítá. Soud skončil, můžete odejít. Jak je vidět, svatba se nemusí konat jen v zámecké zahradě pod širým nebem, ale i v nafukovacím člunu nad širým mořem. A i když soudkyně Barbara uznala platnost sňatku, statistika rozvodovosti nakonec stejně bude růst. Paní Alice sice uznala, že řekla své ano, ale na jejím odporu vůči vypečenému manželovi se nic nezměnilo. Podala si žádost o rozvod a do soudního líčení se odstěhovala na své venkovské sídlo, zatímco pan Eduard bydlí v Alicině luxusní vile na předměstí sám. Proslýchá se ovšem, že má novou společnost v podobě nějaké nové choroby.